Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u další recenze. Doháním rest a přináší vám recenzi na typa 58 Tier 6 čínský střední tank. Když se mrkneme do tech tree, kde se nachází, je to nástupce typa T-34 a předchůdce 34 jedničky. Už jenom podle vzezření, a to se konec konců taky můžeme podívat, je to prostě normální ruská T-34-85. Je to prostě takřka to samý, akorát to má jiný dělíčko a trošičku nějaký parametry tam nejsou úplně totožné. Každopádně stroj je to výborný, stroj mám ostovkovaný, stroj je výkonný, protože se mi tam povedlo dosáhnout co zajímavých damageů, to je stroj je velmi dobrý a nebudeme dále zdržovat a koukneme už na komponenty, moduly v tomto tančíku. Tak a máme tady k dispozici pouze dvě děla. První a obě jsou pouze 85 mm. Jedna je vlastně stoková, ta nemá moc penetrace, i když toto povídělo jako taky nemá úplně moc penetrace, ale není, prostě je ve všem, kromě hmotnosti, horší než toto povídělo. Toto povídělo má rychlost střelby 8,90 rand v minutě. Tuším, že mi to nabíjelo 6,9 nebo něco takového, 6,7, něco, nějaký takovýhle podobné číslo. Takže poškození za minutu je kolem 1800, což není vůbec špatný. Co se týče penetrace, tady už to trošku vázne. 128 mm na AP, fakt není moc. Takový KV3 zepředu jako se neprobijou bez těch goldů vůbec, protože KV3 má zepředu 130. A takže na to už se bude potřeba goldit a goldy pak mají 172 penetrace na APCR-ku. Ty už jsou zajímavější, ale furt to není úplně nějak úžasný, ale jsou na tom týru i horší tanky. Co se týče H-ček, ty mají 43 mm penetrace a dá se to používat na zadky Jagdpanzerů, špici, VK28, takový ty trošku papírovější věci. Damage, jelikož se jedná o 85 mm, tak na APčku 200, na APCRku 170 a na Hčku pak 300. Co se týče přesnosti, 0,35 necelých přesnost, podoměření se dělo trefuje a není s tím moc velký problém a i tam je 4,3 sekundy z maximálního kruhu, s tím, že já tam nemám ani pohondila, ani stabík, s kterým bych to zvedl ještě, nebo respektive snížil ještě relativně ohodně tak na 3,5. Takže po stránce děla je toto velmi, velmi dobrý vozítko. Koukneme na protekci 980 HPček, takže je to takový průměr, zase jsou tam tanky, který mají víc, jsou tam tanky, který mají míň, na co se týče šestkových medek, takže tam je to takový docela vyrovnaný. Tak, co se týče pancíře, na podvozku je 45 zepředu, 45 z boku a 40 ze zadu. Jelikož vidíte, že vepředu je slušný úhel, a tak tam je efektivní pancíř kolem 80 až 100 mm, záleží kam střílíte, a pak ten machine gun je weak spotem. Proti pětkám se dokážete, nebo dokážete i docela sidescrapovat, protože těch 45 mm, když ho fakt hodně nauhlujete, tak to dokáže docela ocinkat. Ten zadek může být od silnějších děl penetrovaný háčkem. A co se týče pancíře na věži, vepředu má 90 mm, z boku 70 mm a ze zadu 52 mm. Řekl jsem to dobře? Ano. Tak, jelikož ta věž má zepředu 90 mm a je tam mantlet a má takový tvar, jaký má, to znamená zaoblený, tak efektivní pancíř té věže zepředu je opravdu, opravdu vysoký. A tento stroj, když koukáte jenom věží, tak dokáže opravdu podržet. Ovšem, pokud jste moc nablízko, tak vás můžou nepřátelé střílet do těchto kopulek, které jsou docela velký, jako fakt velký, a není problém je trefit. A tam je potom kolem 40 mm a není vůbec problém je penetrovat. Věž z boku 70, ze zadu 52, to je asi docela irrelevantní nějakým způsobem popisovat. Díky vlastně tvaru té věže má toto dělo 6 stupňů deprese, což není moc, ale ani málo a stačí to na většinu běžných situací. Potom máme tady osmičkový motor. To je zajímavý,
protože je to vlastně topový motor, co je pak na 34 jedničce. A ten motor je docela drahý, to je asi 19 000 expů. Ale není vůbec špatný. Výkon motoru je v základu, já tam mám vlastně teď teda benzín, ale v základu to je 520 koní a stroj má 32 tun. Takže když si to spočítáme, máme, že jo, 520 děleno 32,5, máme 16 koní na tunu v základu, s tím, že můžeme ještě zvýšit tady benzínem o 52 koní a engine akcelerátorem o 26 koní, takže budeme mít ještě o 78 koní víc a tam už se dostáváme k nějakým 18 koním na tunu, takže to už je fakt, ten stroj je pohyblivý. Opravdu nemá problém, má maximálku 55 za hodinu, nemá problém na ní dosáhnout při zatáčení, nemá tendence ztrácet rychlost, protože odpor pásů není úplně vysoký, takže to vůbec není žádný problém. I se docela slušně rychle otáčí, otáčení podvozku 52 stupňů v sekundě, otáčení věže 57,5 stupňů v sekundě, neutočí si vás takřka nic, dá se říct. V základu máte 250 metrů dohled, tím, že pokud tam dáte jídlo a optiku, tak dosáhnete na 275 metrů. Tak to má v základu ještě méně, protože optika dává 25, takže v základu je dohled pouhých 240. Tak to je málo, základní dohled je fakt malý. 240 a se vybavením 275, což ani tak není úplně mnoho, ale není s tím nějak úplně problém. Tenhle stroj se dá hrát prostě jako klasický metko na týru 6, jako Viktorka, jako normální 34, 85, jako Rudy, protože všechno to vychází z konceptu jednoho stroje. A tenhle stroj není v tomhle nějak jiný. Takže dá se tím flankovat, na topu se s tím dá docela i držet na věž, přes slušný poškození za minutu se s tím dá i velmi dobře udělovat damage. Je to prostě v pohodě tančí. Co se týče vybavení, tak já bych zvolil teda Gunrammer, abych rychleji nabíjel, tohleto, aby mi více vydržely moduly a optiku, potom zlepšený výkon motoru, zlepšený HPčka, zlepšený chování těla, rychlejší opravy a rychlejší cooldown, nebo rychlejší obnova vlastně konzumablu, nebo spotřebáku. Munice 60 kousků, já jsem to moc ten tak negoldil, i když ta penetrace není úplně moc velká, tak já jsem prostě nepotřeboval potřebu nějak moc goldit. 50 APček, 6 APCRK a 4 Hčka na ty špice, Jagdpanzer 4 a tak podobně. Provize, velký benzín, protektivní kit a ta větší, vlastně to větší jídlo. A co se týče konzumemu, tak dvoje opravy a adrenalin. Kamufláže jsem si tam pak volil čistě ty národnostní, protože jsou prostě hezký. Jo. 100 bitev, 64 win rate, 1712 damage, 85% hit ratio, 2,5 vozidla na spocených za bitvu, takže ten stroj opravdu nemá nějak problém spotit, nebo že byste byli nějak strašně slepí, to ne. Tak jo, tak, myslím si, že tam mám jeden replay, pouze jeden replay a pak myslím dva naživo komentovaný. Tak se na to nějak podíváme a prostě tam budete mít nějaký replaye. Jdeme. Takže první bitva, nacházíme se na mapě Horský potok a jsem v četě, s jedním spoluklanovcem, který taky má typa 58, ale má ho vlastně, pozor, tady nějaká chyba, vidíte nahoře, že jakoby četa ukazuje typa 58, ale ten model v té hře vypadá jako type T34. To je nějaký fakt zajímavý, lol. Až teďka jsem si toho všiml. Každopádně, ježiš, on to vlastně možná nebyl, ježišmarja, nic jsem neřekl. Já jsem se spletl platoon mate s nějakým normálním týpkem v týmu. Nevadí, nic jsem neřekl, pokračujeme dál. Tak, s četařem, který taky řídí typa 58, jsme se rozhodli jet na tu metkovou stranu, což je asi jako nejlepší nějak možnost, kam jet takhle v četě, když máme hodně medek. Hnedka jsem tady objevil typa T-34 a několik tanků mě ocinkalo, protože jsem docela správně úhloval ten přední plát a tím pádem efektivní úhly byly velmi velké a tím pádem jsem ocinkal několik ran.
Bohužel, hloupě jsem netrefil tady tu T37, která je teďka teda furt pořád na full HPčkách. Opět tady Sirius krteček do toho Stuarta, který mi dal ránu za 60, nepříjemný. Ovšem tady už budu neomylnej, probiju T37, která mě neprobije přímo do mantletu, protože, jak jsem zmiňoval, co se týče věže, tak tento stroj má pancíř, ne že ne. A četař už tam, jak jsem zahlídl, že tam nějak jako mezi ně tak trošku jolnul, cinkám T37 do matletu, což naštve, a rašuje mě nepřátelský Type 58 a zapaluje mě. Já si nabijím adrenalin a ve zlomku sekundy za pomoci mých platoon mateů a mých teammateů se Type 58 rozpadá. Dáme tady ještě ránu, nebo zkoušel mě sklopit, nesklopil dost, viděl mě jenom věž, do které mě odrazil, protože ta věž je opravdu docela silná a já jsem ho tady teďka zabil. Stihl mi bohužel dát ještě jednu ránu, ale buď měl stokový dělo nebo střílel goldy, protože mi dal pouze za 161 a to by byl fakt hodně velký low roll. Nejsem si ani jistý, jestli může jít vůbec takhle nízko. Rána do té 37 spolu s četařem není vůbec žádný problém. Četař už tady je skoro mrtvej, takže to je nepříjemné. Docela zajímavá rána, nyní tady umřel. Docela zajímavá rána do té 37 tam do zadku. No a nyní to je 3v3 a oni má ještě hápka a náš tým je takový jakoby všude a nikde. Za mnou je nějaký metko, ale u nás na bázi ještě TDčko, který vůbec nic nedělá. Tady já jsem nechtěl právě dostat ještě ránu od té 37, protože pak už bych byl na ránu od toho Jagdpanzera 4. Což si nesmíme dovolit. Já se musím snažit udržet si co nejdíl, co nejvíce HPček, a abych ještě mohl s tou hrou něco udělat. Teď jsem strašil Haldan v podobě toho mrtvého typa T-34 a mě cinkla ta T-37 do věže, nyní mě cinkl i ten Jagdpanzer a mě už tady čítař upozorňuje, že tam ten Jagdpanzer snipuje a já proto musím ujet. Naznačil jsem, že teda pojedu jakoby doprava, ale otočil jsem to a ujížděl jsem úplně pryč. Výhodou je, že ta 12-tunka je na ránu, ovšem nevýhodou je, že ta T-37 není na ránu. Ta má ještě více HPček a proto já nyní musím opatrně najít si opět nějakou hold-on pozici, abych nevystrkoval příliš mnoho mého tanku a abych byl schopen tyto dva stroje ještě zabít. T-37 po mně jede, já jsem ho treknul. Hodil jsem si adrenalin, on zaváhal a tím, že zaváhal a nedal mi vůbec ránu, chtěl mi dát ránu, opět mě cinknul, jak jsem zmiňoval, pancíř dokáže docela podržet, pokud dojde ke správnému nauhlování a třeba nepřítel nemá úplně moc penetrace. Zabijím teda 12-tunku, takže z 3v3 situace jsem to změnil na hezky 3v1. A nyní už zbývá jenom Jagdpanzer, který má kill, má brutální kamo bonus. Já to nyní musím udělat tak, aby mě nespotnul, když k němu pojedu. Protože kdyby tak udělal, mám je na ránu. Vím, že do mě už jednou ocinkal těch 225 a to znamená, že by mě na průměrný roll s největší pravděpodobností dal. On tady ujížděl, já jsem ho spotl, dal jsem mu héčko, chlapec neví, co to je hasičák. Héčko dohořel za nějakých 450. No a ten náš Jagdpanzer tam už tak jako jolnul, kdy tam bude přestřelovaná, který Jagdpanzer to vyhraje, vyhrál to ten nepřátelský, což je asi, nevím, kdyby umřel ten nepřátelský, tak je to jasný, nicméně teďka já jsem věděl, že on odjíždí, tak jsem si prostě pro něj dojel a zabil jsem si ho, takže tady to nebylo nikterak vůbec složité a já si myslím, že docela pěkná bitva. Byla tam ukázka pancíře, jak ten stroj dokáže cinkat a bla. Takže, za pěkné M-ko, 2852 damage tam bylo, jel jsem boostry, takže base XP uvidíte až na dalším screenu. M-ko, válečník high kalibra, ocelová zeď, 4 kily, protože jsem právě hodně cinkal, proto ta ocelovka. Mám krásných 1080 base XP. Já si myslím, že jako docela slušná bitva. Na šestkách, na topu, včetně 4000 damage. Takhle to má vypadat. Co se týče efektivity střelby 20, 16, 5, příliš jsem netrefoval, nemám ani žádný spotting damage. Jelikož replayů nemám víc, tak teďka se podívám už rovnou na jednu. Tak, ukážeme si ještě jednu naživo komentovanou bitvičku, když jsme měli pouze jeden komentovaný replay, protože jsem jich víc nenahrával,
dost jsem toho typa hrál na telefonu, když jsem nebyl zrovna doma, když jsem byl ve vlaku. Každopádně, bohužel jsme měli teda sice jenom jeden komentovaný replay, ale za to bych mohl udělat pro změnu dva naživo komentovaný replay, takže nakonec to bude asi docela jedno. Takže, pojedem tady. Doprava. My hodně medek lightu. Tak, tady ten tým, nevím, ten tým je hrozně pasivní zase. To je hrozný. To neproběhlo tam. Jsi na tom tanku, snad ještě zkazím těch 1700 průměr. A má tam přes 1700? Co? Dost přes 1700. 20 nebo 40. Bože, já fakt hraju strašně špatně. Co? Fakt hraju špatně, já jsem se teďka navykl na playstyle těch 34. A jak teďka děláme ty videa trošku retrospektivně, vlastně se vracíme z týru 7 na týr 6, tak s tím vůbec nejsem zažil. To není vůbec dobrý. Takže tohle by to bude fakt špatná. Co mám tady dělat? Co fakt rádi nepovedlo? No tak, ale to ne... Co mě let asi tady? Takhle tamhle vzadu přes ty vny. Nevím. Vidíme tak. Au. Zatrekne sám. No tak. Ještě jednu teda, asi koukám, že co se týče gameplay, tak se s typem 58 určitě nějak moc nepoučíte. Zatím jsme viděli jenom jednu dobrou bitvu a to bylo již v replay. Je tady máme, 1727. Čuju jsem, já mluvím potichu. Ale nevadí. Bylo vtipný, ale. Pro ostatní, co by tady mi přišly moje videa potichu, zkuste si zesílit zvuk, ono to pomáhá často. Každopádně. Byl Goldville, 3 lighty, 3 metka, pojedu na mid, já nechci jít nahoru. My máme zase heviny, který pojedou dolů, bohužel naše metka, mám takový nepřímý pocit, že byl tak hloupý a pojedou s nima. Jo, zatím nám avku LCčko, to nevadí. To jsem nedostal zas takovýho bídomíra. A dostanu, protože... tým se nevyskytuje. Ty heaveny už mají dávno jet nahoru. On ještě stagnou dole, nebo zpětuje tady, to pode mnou někde. Tady tohle to měla být ráno s damagem. Ale proč tak fokusujou mě? Koukej ty na to. Jak mám něco zahrát, když prostě týpci si dojedou jenom pro mě. To je nepříjemný, ale takhle hrát. Já tady musíme pořešit toho typa. Seriózní problém. No ten reload tam není úplně kus k zahození.
6,7 sekundy na 200 alfů na týru 7, na týru 6, to není špatně, tragický. 6,7 sekundy. Určitě 34,85 Victory má víc, ale tak to je celkově trošičku jiný tank. Ale nevím, jestli to je třeba jenom tím, že, ten, že toho typa hraju už, když už jsem zkušenější hráč, ale za mě je ten typ lepší než normální 34,85. Nevím, asi to bylo fakt. Placebový efekt. Já jsem zkoušel to. Nějaký sneaky hečko tam pro mě je, to možná ještě co nezabít. No tak to nebylo tak špatný. Tak i takhle se dá hrát s tím typem. Tak. Kouknem na to. 2500 damage. To je pěkný. S tím jsem docela spokojený. Takže nějaký spot tam máme, než nějakých 27 combined. To je pěkný. Tak jo, takže to by byl tip 58. Já vám moc krát děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, taky dát odběr mému kanálu, aby vám neunikly další videa z mé tvorby, a to konkrétně recenze na stroje T343, VZ120 a 121, možná nějaký povedený replay s ním, a taky se můžete podívat na povedenou bitu s typem T34, na recenzi typa T34 a na recenzi T34 jedničky. Já jsem Xero, moc děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a...